Ahoj, já jsem Martin Talpa a dneska bych vám chtěl přednést takovou krátkou úvahu na téma možného vlivu pokročilé umělé inteligence na lidskou společnost. Předesílám, že ty úvahy nejsou moje, ale prostě jsem je ukrad, ale přišly mi natolik zajímavý, že jsem se o to s váma chtěl podělit. Tak na začátek bych jako zkusil vysvětlit nějaký pojmy, na který se potom ty další úvahy odkazují. Tak jedno je jako, co je život. To je samo o sobě jako strašně těžký definovat, ale jedna z takových možných definic je, že to je komplexní chování, který se je schopný samoudržovat při životě, má cíl, dosahuje nějakých cílů a je schopný se samoreprodukovat. A ten život může být různě složitý. Takže někde na začátku země byly takový ty jednoduchý organismy typu bakterie, synice a podobně. A říkejme tomu život 1.0. Jsou to jednoduchý organismy, jejichž jako chování i jako tělo a jako hardware je prostě daný DNA, nemůžou ho nijak ovlivnit. Taková bakterie prostě žere cukr, produkuje alkohol a za celý život neudělá nic jiného, nenaučí se nic jiného. Pak jako vznikly vyšší organismy, typu jako zvířata, lidi, kteří jsou do značné míry schopní měnit ten svůj software. Já jsem se schopný naučit francouzsky, nebo jsem se schopný naučit programovat Java. Jsou to věci, které jsem na začátku neuměl. V DNA to nijak není daný, tohle jsem schopný ovlivnit, ale nejsem schopný ovlivnit svůj hardware. Prostě nevypěstuju si druhou hlavu. Tak říkejme tomu život 2.0. A pak jako teoreticky může existovat jako entita, jako která projevuje znaky života, která dokáže modifikovat i ten svůj hardware. A jako život nemusí být omezený na biologické organismy, takže to souvisí s tou umělou inteligencí. Takže teoreticky může existovat něco, co je život 3.0, kde ta entita je schopná redesignovat a vylepšovat svůj vlastní hardware, nejenom ten software. Další pojmy, které s tím souvisejí, tak jako inteligence jako taková, zase strašně složitě se to definuje. Jedna možná definice je prostě schopnost řešit komplexní úlohy cíleně. Pak typicky prostě mají to některý živý organismy. Existuje umělá inteligence a dneska je to poměrně běžná věc, čili inteligence na nebiologickém základě, ale to, co běžně dneska vidíme, je to, čemu se říká slabá nebo úzká umělá inteligence. Umělá inteligence, která umí řešit jednu konkrétní kategorii problémů. Umí hrát šachy, ale neumí řídit auto. Nebo umí řídit auto, ale nedokáže číst psaný písma a podobně. Existuje jako teoretický koncept, něco, čemu se říká AGI, Artificial General Intelligence, nebo Human Level Artificial Intelligence. To asi jako v tuhle chvíli nemáme, asi jako aspoň o tom teda nikdo se s tím nepochlubil. A je vůbec otázka, jestli se toho někdy dá jako dosáhnout, jestli to někdy bude možný, ale je to jakoby obecně schopnost prostě porozumět k jakýmukoliv problému, který by porozuměl člověk a stejně ho jako řešit jako člověk. A pokud by ta inteligence jako se zlepšovala, tak dosáhne něčeho, čemu se říká superinteligence, čili něco, že bude ještě mnohem inteligentnější než člověk. Bude schopná řešit problémy, které už my jako lidi řešit nejsme. A pokud by něco takového existovalo, nebo pokud by existovala ta Artificial General Intelligence, která je schopná jako vylepšovat sama sebe, tak jako může dojít k něčemu, co se říká inteligenční exploze. A to je právě to jako rekurzivní zlepšování těch schopností toho týhletý inteligentní entity, že ona sama umí sebe redesignovat. Takže jako co by se stalo, kdyby jako někdo vytvořil takovouhle AGI? Prosím? Co tam bude na konci? Jo, je to jako ukradený z knížky, já tam k tomu dostanu. Takže jako schopnost designovat jako inteligentní tu umělou inteligenci je taky lidská schopnost. Takže kdybych měl jako Artificial General Intelligence, která má lidské schopnosti, tak dokáže vytvářet i ty jako umělé inteligence a dokáže redesignovat sama sebe, čili vznikne ten jako rekurzivní cyklus. A je to v podstatě jako poslední vynález, který lidstvo v podstatě potřebuje vynalézt, protože tahle ta entita už by pak jako dokázala řešit všechno ostatní a dokázala by zlepšovat sama sebe. Takže jako představme si takovou jako hypotetickou situaci. Jo. Existuje jako firma v podstatě na současné úrovni technologie, zabývá se problémama umělé inteligence, takový ty jednoduchý jak samoředitelný auta a podobné věci, ale uvnitř toho té firmy existuje nějaký tým, říkáme mu Omega, a ten pracuje na tom AGI. A oni ho vytvoří. Jo. Vytvoří prostě systém pro umělou inteligenci, který je vytvořený primárně na to, aby dokázal generovat systémy pro umělou inteligenci. Třeba jako původně nemoc složitý. Tak oni ho někdy v 9 hodin ráno spustějí, říkají mu Prometheus, udělají verzi 1.0, za hodinu ono to vygeneruje svoji vlastní verzi 2.0, to je trošku lepší než ta jednička,
A takhle to pokračuje někdy během druhé hodiny odpolední, vytvoří verzi 5.0 a ta už je taková, jakoby, že jako poráží všechny benchmarky výkonnostní, které oni udělali na svých všech předchozích verzích, už nechápou, jak přesně ten kód funguje, protože je natolik komplexní, že mu nerozumějí. A někdy v 6 hodin večer bude verze 10 a pak jakoby můžou zahájit jako krok 2 svého plánu. A to je vydělávat peníze. Tak jak se tím můžou vydělávat peníze? No třeba Amazon má ten Mechanical Turk systém, jestli jste to někdy viděli. Takový je ta aukční portál, kde jsou ty problémy, které počítače neumí řešit. Přepsat nějaký audio, poklasifikovat nějaký obrázky. No tak ten Prometheus vygeneruje prostě jednoúčelový AI agenty, který umějí řešit přesně tyhle ty věci. Takže to na to pustí, jako spustí to, začnou řešit tyhle ty úlohy z toho Mechanical Turk. Tím od Amazonu dostávají peníze, za ty peníze si u Amazonu koupí na AWSku větší výpočetní výkon, na kterým prostě dávají větší kapacitu topu Prometheovi, ten vylepšuje sám sebe, programuje víc těch jednoučelových AI strojů a takhle začnou prostě cyklicky prostě vydělávat víc peněz, zvyšovat kapacitu, vylepšovat ten Prometheus. Až jednoho dne jako vydělávají, řekněme, $1 000 000 denně, ale už tam nejsou další tásky v tom Mechanical Turk, který by mohli řešit, takže to neškáluje. Tak co dál? No, můžou vymýšlet, jako, jak vydělávat peníze jinak, takže potřebovali by nějaký jako produkt, ideálně digitální, který není vázaný na hmotu, aby nemuseli stavit továrny, na kterým se dají vydělávat peníze. No tak co můžou dělat? Můžou dělat počítačové hry. Ale to by bylo nebezpečné, protože jako ten Prometheus napíše tak složitý kód, že oni mu sami nerozumějí a oni nevědí, jestli jako tam vlastně není nějaký algoritmus, který se začne sami a volně šířit po internetu a začne požírat veškerý dostupný stroj. Tak vymysleli, že budou dělat filmy. Jo? Založí prostě nezávislý filmový studia, skrytý za nějaký jako prostředníkama, bez jakýkoliv vazby na tu Omegu a na umělou inteligenci, o tom se tam nikde nemluví. Naučí Prometa a psát scénáře, prostě nechají ho přečíst prostě všechny recenze filmů, nechají ho přečíst všechny učebnice scénářů, jo? Všechno prostě naučí se prostě jednak napsat scénář, jednak jako vyrenderovat film. Kapacitu na AWS na to má, tak to začnou prostě takhle. Najednou se začnou objevovat nezávislý filmový studia všude po světě, spustí nějakou prostě platformu, pay-per-view, ty filmy jsou úžasný, všem se líbí, jsou originální, strašně nápaditý, lidi začnou na to platit, kupují si to předplatný, začnou vydělávat $10 000 000 měsíčně a pak jakoby jsou tak úspěšní a ty filmy už jsou tak dokonalý, že prostě budou lepší než Netflix a všichni ostatní vydělají, řekněme, $100 000 000 denně. Co dál? No tak jako už jim nestačí to AWS, že? Protože to má tak velkou kapacitu, jako, že AWS je málo. No tak Prometheus začne vymýšlet, jako designovat servery a designovat datacentra. A oni zase nechtějí, jakoby, aby jako bylo vidět, že za tím je nějaká umělá inteligence. Tak v podstatě nechají udělat ty blueprinty všech těch serverů, těch jako datacenter, tvrdějí o tom, že je to výsledek nějakého interního R&D, dávají to těm lidským inženýrům, aby to teda jako postavili ty továrny a začali produkovat ty servery, které jsou mnohem lepší, výkonnější, úspornější, líp škálují všechno, protože ten Prometheus je prostě chytřejší. No a teď, když umí dělat tohle, no tak on umí vymyslet i spoustu dalších věcí, že jo? Takže najednou vzniknou všude po světě vznikat nový vynálezy, prostě lepší léky, lepší baterky, lepší technologie, lepší prostě metalurgický postupy všude. Jo? Po celém světě najednou spoustu různých patentů a zase jsou skrytý za nějakýma prostředníkama, jo, nikdo vlastně neví, že to je dělá nějaká umělá inteligence, nic spolu s tím jako nesouvisí, ale tím zvládem jako na těch patentech pak vydělávají ještě víc peněz, jo, jako ještě řádově víc peněz než na nějakých filmech. No tak jako teď má jako spoustu peněz, je to obrovská jako korporace, strašně bohatá, co udělají dál? No, budou se snažit získat moc, budou se snažit ovlivňovat společnost, jak to udělají, protože mají spoustu peněz, začnou zakládat prostě nezávislý magazíny, nový weby, koupějí prostě najmou ty nejlepší novináře, investigativní novináře, budou mít originální obsah, jako všichni to začnou číst. A ten Prometheus jakoby začne analyzovat tu politickou situaci. V podstatě na každý stát udělá analýzu, jaký je tam politický problém, jaký je tam rozložení stran. Začnou ty noviny jakoby psát tak, aby se to líbilo v podstatě příznivcům těch současných politických frakcí, aby to získalo víc čtenářů. A všechno je to non-profit, nejsou tam žádný inzeráty, nemá to žádnou jako explicitní politickou agendu, jenom se snaží jakoby mít jako dost dopad na společnost. No a pak jako, když mají, jakoby, jak se udržet u moci, on jakoby ví, kdo jako je vlivná osoba, koho podpořit v těch článcích, toho se chceme zbavit. Snaží se najít prostě podporu pro to, jakoby, aby fungoval ten jejich biznis celosvětový ještě líp. A to v okamžiku, kdy mají nejčtenější média ve všech zemích,
No, tak je to velmi jednoduchý, jo, takže vědí, koho podplatit, jak podplatit, aby to nevyšlo najevo, jak s tím manipulovat. Ale oni jakoby nejsou zlí, oni mají jakoby agendu, kde se snaží prosazovat demokracii, snaží se prostě snižovat daně, snaží se omezovat výdaje na zbrojení, snaží se podporovat volný obchod, protože to jakoby umožňuje prosperitu té omega korporace. A zároveň jakoby tlačí na to, aby firmy byly sociálně zodpovědné a starali se o lidi, protože spoustu těch vynálezů přináší změny ve společnosti, nezaměstnaný lidi, ale ty firmy jsou směřované tak, aby se jakoby o tyhle ty věci starali, aby našli těm lidem nový zdroje příjmu a tak podobně. No. Takže oni v podstatě dosáhnou toho, že podminují jakoby ty současné vlády, protože politicky donutí tím snižovat daně, ale oni mají víc peněz než ty vlády. Oni začnou dělat jakoby veřejně prospěšné projekty, začnou dělat vzdělávací programy, sociální programy, zdravotnictví a tak dál. A lidem se to líbí. Jo? A všude začnou najednou se objevovat strany, které explicitně jakoby se snaží prosazovat tyhle ty jako body jako svoje priority. A lidem se to líbí, takže je volí, takže postupně jakoby se dostávají k moci strany, které prosazují tenhle ten program. No a ten Prometheus vybírá i ty konkrétní kandidáty, víc zná detailně tu politickou situaci, prostě udělá analýzu toho problému pro každý konkrétní stát a stranu, vybere ty správný lidi, který je možný zvolit. No a nakonec jako udělají něco, vytvoří něco, čemu říkají humanitární aliance, to nadnárodní prostě non-profit organizace velmi jako bohulibými účely, která právě zajišťuje ty jako nezávislý zdravotnický služby a vzdělávací programy a všechno ostatní. Protože vlády mají míň a míň peněz kvůli daňovým škrtům, tak tato jakoby nadnárodní korporace vlastně má těch peněz mnohem víc než oni. Lidi vlastně přestanou jakoby věřit těm vládám, a protože lepší služby vlastně za řešení běžných problémů je schopná zajistit tato aliance. No a ta jakoby původně jako Prometheus 1.0 a umělá inteligence najednou vlastně začne ovládat celý svět přes nastrčené firmy a umělý humanitární organizace a sama rozhoduje. A teď jakoby je to špatně nebo není, jako ty lidi jsou s tím spokojení, no, se jim to líbí, jo? To, že to řídí na pozadí nějaká vlastně jako umělá inteligence a že je to jako síť nějakých firm, kteří to kryjou, z toho není jasný. Jo? Tak je to jako taková hypotetická úvaha. Mně se líbilo, jakoby, jak to jako strašně rychle eskaluje. Jo? Je to prostě ta inteligenční exploze. Tohle je samozřejmě jako vycucaný z prstů, ale jako ta posloupnost těch jako kroků a prostředků, který to může jako používat a kam až to může víc, mi přišla velmi zajímavý. Je to vykradený tady z té knihy. Je to vlastně úvod tady do té knížky a ta první kapitola je volně dostupná. To je vlastně tenhle ten příběh, kdybyste si to chtěli přečíst.